Miloši, makáme. Na makitu jenom 10 metrů, 15. Vrchol dne. A blaha tvého. Budeš mít vrchol až večer, až když tě hodíme do nějakého potoka. No, doufám, že ne. A Pavlík už se taky řítí. Jaké jsou dojmy z toho posledního stoupání? Jaké má dojmy? Maria, Maria. Zachraň se, kdo můžeš. Hele.